V sobotu 17. května proběhl v tělocvičně základní školy ve Smetanově ulici již 24. ročník gymnastických závodů o Vimperský pohár. V jakých disciplínách a kategoriích se závodilo, uvidíte v následující reportáži. V návaznosti na předchozí spolupráci s partnerskou školou ve Waldkirchenu se začíná na střední škole Vimperk realizovat mezinárodní projekt v rámci iniciativy společenství Interreg 3A. Bude se zabývat interkulturními tématy, jakými jsou rozdíly v komunikaci, například přímá a nepřímá komunikace, kritika a pochvala, pravidla zpětné vazby. Dalším tématem jsou rozdílné způsoby práce a jejich vliv na projektovou práci a rozdíly v chápání hierarchie. Projektu se zúčastnilo 10 vybraných studentů maturitního oboru Mechanik elektronik a předpokládaný začátek by měl být 26. května 2008. Jde o projekt, v rámci kterého se snažíme zprostředkovat tady v tom příhraničním regionu žákům na obě dvě stranách hranice té interkulturní stránky vzájemné komunikace. Jde o projekt, v rámci kterého budou se 20 žáků z Čech, 20 žáků z Bavorska se vzájemně zabývat interkulturními case studies, interkulturními případovými studiemi, kde každá strana má možnost spoznat pracovní prostředí, které panuje v Německu na jedné straně a které panuje tady v Čechách na druhé straně. Jde nám o zblížení vlastně, nebo také ty první známky, první aspekty vytvoření společného pracovního trhu tady v oblasti Vimperk a Freyung, Waldkirchen až do Passauer
na německé straně do českých Budějovic na té druhé straně české straně. 21. května se sejde nějaká projekční skupina, která má úkol vlastně takový konkrétní časový harmonogram vypracovat. Teži studenti se budou zabírat, kdo to bude dělat, kdo to bude tady, kdo se bude pečovat z té strany odborného učiliště tady ve Vimperku a na té bavorské straně ve Waldkirchenu. Studenti budou pracovat na základě tzv. Case studies, tak to je takové internetové řešení, jde o přípravu vlastně pracovníka na jeho působení v zahraničí, to znamená němečtí studenti dostanou case study Česko a čeští studenti dostanou case study Bavorsko. O co jde, to je vlastně všechno probíhá v internete, student dostane takové heslo, kde se můžu přihlásit. Ty case study jsou modulárně vypracované, modulárně zbudované, tam se odehrává taká historie, takový příběh. Můj první den v pracovišti, moje první pracovní schůzka, kde jsou vlastně popsány ty nejdůležitější zásady chování, reagování. Jde i o rozvinutí jazyka, jde o takové takzvané informace o zemi, kde se může dozvít další podrobnosti vlastně o Německu na jedné straně a o Čechách na té druhé straně. Všechno probíhá online, první akce budou tady organizované v škole, v té počítačové místnosti, potom vlastně může student to i z domu pomocí internetového připojení dále vypracovávat. Student sbírá body, na konci to bude vyhodnocování, ty nejúspěšnější dostanou samozřejmě ceny a všichni studenti, kteří se zúčastní toho projektu, dostanou takové certifikáty o účasti v tomto projektu. Na pondělí 26. května svolal starosta města Vimperk Pavel Dvořák již 18. zasedání zastupitelstva města. Na programu jednání, které proběhne od 15 hodin v hotelu Anna, bude například návrh smlouvy o poskytnutí finančního příspěvku nemocnici Vimperk OPS, návrh na poskytnutí příspěvku na činnost sportovních klubů a oddílů a návrh smlouvy o poskytnutí finančního příspěvku Ski klubu Šmava. Jmenována bude dozorčí rada společnosti Tichon VVI a projednán bude také návrh rozpočtových opatření na rok 2008. Již tradičně nebudou chybět majetkoprávní záležitosti a diskuze. Město Vimperk zve všechny občany na atrakce u příležitosti Vimperské pouti. Vimperská pouť proběhne v tradičních prostorách u řeky Volyňky 31. května a 1. června. Připravena je celá řada atrakcí, stánky s občerstvením a řada stánků nejen s pouťovým zbožím.